jestli jste tam stále vy dva, ale včera přišla obrovská bouřka. Vy všichni jste, že jste tady včera byli, jste to viděli. Všichni zdrhli a tamhle zůstalo obrovský otevřený kabrio bez střechy. A tyhle dva, nevím, že jste to vy, nebo jste byli kámoši. Vova, vy jste tam byli, tak je to ono. A to, že má 5 metrů, nebo 6 metrů, tak má pouze... Číslo 93. To tady byl brzo, jo. Tady pijem a je to takový ten... Platě modrý s patinou, Robert si vyhovisl vlastně. Takže ahoj, tady, výborně, pojď za náma nahoru. Počkej, a odružené vlastní? Ty jsi to koupil? Fakt jo? No tak gratuluju. Tak to já ani nevím, no tak to je bomba. Gratulace chlape, veliká gratulace. Tak toho bude litovat Robert teda. Kdy to je? To majitelé více šelby, jo? Zajímavá rodinka. Jsou na to, jo, jsou na to nemocný, hezky. Jsou tady nemocný na šelby, mají samý pravý šelby. Nejlegendárnější Cadillac, nesmí chybět. Největší ploutve, kde pak seš? Je to tamhle ten hodný hlavu, běží. Jde. Už jde, už popobíhá. Ano, přesně tak. Gratuluju. Nádherný stroj. Zase poslala tiskovýho mluvčího, jo? Velká gratulace, krásná cena, krásný auto. Tak, a přesuneme se do kategorie 80. a 90. roky. Ročník 1983, číslo 84, bílá barva. Taky je Audi B-víc, který museli přijet už ve čtvrtek. No, to je ono. Vzhledem k tomu číslu, jak má čísla, ano. 93. auto zasrazilo. Je to krásný bílý Camaro. Je to... Takže bílý Camaro, pořadový číslo 93, je tady majitel. To je totiž to, že tyhle lidi vůbec netušejí, že by mohli něco vyhrát, jo? A najednou jo. Jako je velice nezvyklé, že auto z roku 83 je vlastně po renovaci. Po prodejní cenu. Auto musíš hodně milovat, ne? Tak, majitel musí to auto milovat, protože ho celý zrenovoval, údajně hezky. Takže ještě jednou Chevrolet Camaro 1983, číslo 84. Jestli někdo víte, čí by to mohlo být, zavolejte majiteli, ať sem přijde a my jedeme dál. Nejlepší auto ze 70. let, Dodge Charger 1972, číslo 599. Mám tedy poznámku, že je to slovenský majitel, asi tuším. Auto má slovenskou SPZ-ku a má takovou zelenkavou metalizu. Taky legendární účastníci. Kamarádi ze Slovenska. Gratuluju, gratuluju. To jsou kamarádi, kteří jezdí na srazy od 80. let, když ještě bylo Československo. Ten Charger je vlastně... No. Hele, vidíš to? Stejný oni jsou ty auta, číslo, oni jsou ty auta i v podobném stavu. A jeden takže trošku světlejší. Gratulace. To je neskutečný. Tady je vidět, že někdo drzí, tak si dokáže poháry vybrečet. Ne. To ještě dveřový. Je to on. 572, už jsou tady. Už jo. Jsou tady i s tátou. Aha. Čau chlapi. Jsme přeskočili 50-60, omylem. Ale v pohodě, jste to vidět, nebojte. Velká gratulace. Chlape taky, opatrně s pohárem, ať neupadneš. Číslo 711. Co to je za auto? 711, majitel Dodge Chargeru s pořadovým číslem 711. Best car 60. let. Barvu nevíme, ale je to ročník 69 a číslo 711. Kdy může dát spát, piknikovat, co chcete. 329. Fakt tady není. Nikdo ho neznáte. Nevadí. Tak pojďme dál. Samozřejmě. Ale my už tady máme jenom tu úplně
Ještě moderátoři. Moderátoři mají. Můžu poprosit. A Tomáše Bláhu. Poprosím ty teda kluky, aby přišli sem za námi. Jestli máte rozpitý pivo, tak ho nechte stát a přijďte určitě, nebo cokoliv děláte, to je jedno. Tomu se říká prostě... Gratuluju, Tome. Krásný. Obětavost, chlapi, gratuluju. Chlapi. Hezky jste to udělali. Doufám, že vás to potěšilo. My jsme si vás nemohli nevšimnout, protože my jsme byli tady a celou dobu jsme na vás koukali tady z toho modrýho stanu. My jsme byli taky prochcaný, ale ne. Opravdu tady není majitel. Máme tady pohár pro vás. Fakt nic, jo. To byla škoda, no. 711 pořadový číslo, má tady pohár, speciální cena. A to tam máme nevyzvednutý? A máme jich tady ještě pár, no. A tak tohle to je běžný, to asi... A hele, někdo jste... No, výborně. Tak teďka k čemu to patří? Korveta, modern car. Paráda, paráda, ne, takže už to lovíme. Taky gratuluju. Ajaj. To. No tak jo, to je zajímavé. Zasloužíte. Nádherná práce, kapáci. Gratuluju. Gratuluju. Bombastická kára. Ondro, gratuluju. Máte to všichni, tak jdu, to na tady stane bych dolů. Dále, gratuluju. Gratuluju, nádherný pokoutání, kluci. Krásný zvuk. Ještě autíčko, do Bandio nemáš. Jo. Nekončíme, protože nás čeká ještě vylosování výherce, vylosování toho, kdo si odveze dáme toho Cadillaca Avante z dnešního srazu. Tak samozřejmě, to nás čeká v 18 hodin, přátelé, vyhlášení výsledků. Já nevím, kolik teďka máme, 5-5. Petře, kolik bude uzavřený vazování, kupování těch kupon? Přesně v 18 hodin. Tak, do 18 hodin, přátelé, máte čas. Za 200 korun ve stánku Chromo a Plameny zakoupit poukaz do této soutěže. Pozor, je tam soutěžní otázka, na kterou musí plnoletý, jo? Jinak já mám ještě takový balík přání, protože tohle to vůbec není první auto, který necháváme někoho vyhrát, ale je to už čtvrtý auto, když nepočítáme jeden invite. Tak čtvrtý auto, který si může návštěvník srazu odvíst vlastně domů. Já bych poprosil, minimálně ty dva vyhráli, co můžu vám říct, že se k tomu vážou neuvěřitelný příběhy, protože třeba Jarda Kolář na tom srazu vlastně prvním výherním v roce 2010, myslím, ne, 12, to byl 12, tak on byl jeden z mála lidí, který měl jenom jeden kupon, jeden jediný. Já to řekl, manželka mu nedovolila koupit víc, jo. On mohl jenom jeden. A on to vyhrál, neskutečný. Bylo to daný prostě, no. Přátelé, vy máte ještě tu šanci, ještě hodinku máte šanci zamíchat kartama a tu vstupenku si pořídit. Tady bude probíhat i cruising. Znova zopakujeme to, co jsme už dneska řekli milionkrát a včera 2 milionkrát. Prosím, dodržujte rychlost, je to cruising, nezávodíme tady, neděláme tady čtvrtku, nic takového. Cruisujeme, jen tak si tady prostě jezdíme, dejte bacha, jezděte pomalu, když chcete vytočit motor a ukázat, jak to řve, zastavte, vyřaďte, dejte tomu napít, pobavte tím ty diváky, kteří tady jsou a návštěvky, ale prosím, dodržujte maximální povolenou rychlost. Ale to bude ještě horší.
se nahmatáme.
Vy, co jste si zakoupili lístek, který může, na který můžete vyhrát tohle do konce života, tak, že už byste zapomněli na všechny povinnosti. Tak, přátelé, za 20-30 minut to vypukne a tohleto auto dostane svého nového majitele. Všechno bude probíhat podle regulí, máme to vymyšlené tak, aby bylo jasný, bude to i na kameře, jak se to tahá ven z té bedny. Kdo to vytáhne, na to máme fígl vymyšlený. Já už tady mám takovou kouzelnou věc v kapse. Tak, kolik pak máme teďka hodin? Jimmy, 40, tak fajn. Tak, teďka je 40, to znamená 20 minut do 18 hodiny, přátelé. Posledních 20 minut na to, abyste... Stojí to za pokus. Dvě stovky nejsou dneska opravdu žádný prachy, za to si nekoupíte ani poctivý tabák pomalu dneska. Ještě k tomu musíte pár drobných přidat. Tak, můžeme poprosit zase o muziku, ještě na chvíli děkuju. A vás samozřejmě, přátelé, prosím, abyste pomaličku se tady k té 18. hodině sem nějakou už pomaličku blížili, hlavně vy, co máte koupený ty vstupenky na tohleto slosování o tuhletu káru. A to pak samozřejmě pojede dál program a ještě předtím.